Ta dlouhá pauza. Hezka Kočelová nedošla. Ale Ondra Hučovský se nenechal tady v té krajní dráze jen tak snadno porazit. A tři a výškáři dokončují rozeskakování. Toto je Paralympijský her a mistrovství světa. Takže já jsem se škol.
postupu. Ne. Páté půjdou. Vážou, musím vysoké, aby se museli překontovávat. Prostě, když se tady házeli ráno, to stačí jakby, co by to tady. Thank you.
Vynikající stát měl Pirochta z Jihlavy, ten tady loni byl druhý. Myslím si, že suverénně si zajistil postup. Thank you.
Ale vy ste sa nám Thank you.
prosím zájem, a uvidíme, jak se bude zlepšovat. Uvidíme,